Tedy prvně začneme tím, že odmontujete tuto matičku a tuto taky. Takže dáme pryč. To je teda třetí. Následně odmontujeme tento a tento imbus. Ne, ten ne. Tak promiňte, jenom tento. Tak. Tady to stáhneme. Stáhneme. Vytáhneme čep. A toto celé vyndáme tímto. To musíte natočit, ano. A teďka odšroubujete mističku. Tak. A ten problém je zde, kdy vy máte povolený tento imbus. Toto dotáhnete. Pak to celé vrátíte zpátky tímto způsobem a budete postupovat. Co, mám tu teda? No, jen tak jemně. Jsme to pádem ukázali. Už tam nechám, ne? Jasně. Tak. Sadíme takto. Tak. Jasně. To už je asi teďka jasný, že? Jo.